Můžete mi, Honzo, říct, jak jste se o soutěži McDonald's Ukaž, co umíš dozvěděl? Na Facebooku. To tam na mě vyskočilo, tak jsem si řekl, proč to neskusit. Že? Máte už nějakou zkušenost se soutěžením? Jakoby tohodle rázu úplně ne, ale jako s Roubskyně jsme už byli třeba několikrát na mezinárodní soutěži v zahraničí. Bylo to překvapení pro vás, že jste vyhrál, nebo naopak samozřejmost, že jste to očekával? Určitě bych neřekl samozřejmost, bylo to překvapení. Jak použijete peníze vlastně z výhry? Použijete pro svůj osobní rozvoj nebo naopak do týmu? Bych to chtěl jako z co největší části věnovat jako svýmu týmu nebo na tu podporu našeho týmu Skipping Boys, abychom získali trošku lepší vybavení a mohli jít na nějaký workshop nebo tak. Ještě jednou gratuluju. Děkuju. Ať se vám daří a užijte si výhry. Děkuji.